To je ono. Karle, jak kdyby si Laurelovi z oka vypadl. Jak se máš, Stene? Jo tak! Ty nemluvíš. No jasně, že nemluvím. Němý film. Ukazuju ti, že se mám dobře. Aha, hezky to ukazuješ, jsi dobrý na němej film. Ti taky ukazuju, že se mám dobře. A co to teď děláš ty? Já ti ukazuju, že jsem zamilovaný. Zamilovaný! Hezky! Já ti jako vidíš, já ti naprosto jako jenom v němým filmu ukazuju, že ti to schvaluju, jo? A tohle znamená co? Tak jsme v němým filmu, rozumíš? Tak A to je já co? se tě ptám, jestli je hezká, jako. Aha, není hezká. Není hezká, veď? Ono tam, no. To já tě víš, no. Já tě utěšuju, víš? Já tě v němým filmu tiše utěšuju, no. Hlavně, že se, jako ukazuju ti, hlavně, že se máte rádi, no. Je mladá, Stane, co, no. No. To je ještě proti tobě zajec. Ta, jo, a v balíku bohatá, vej? Já ti ukazuju, jak má velkou hlavu. To znamená Ne, já co? ti úplně mimo, jo? Ti ukazuju, že my dva jsme dobrý. Pro němej film, Karle, my jsme dobrý. Ty jsi, Petře, lepší. Ne ty, Karle, ty jsi lepší než já, jsi lepší, máš mimiku, máš lepší mimiku, Karle, mimiku. Ale ty zase, Petře, skvěle ovládáš svoje celé tělo. No tak tělo jo, ale ty. Tělo jo, ale ty jsi celkově jsi ty lepší, Karle, jsi lepší celkově. Petře, nebudem se hádat, ať je po tvém. Já jsem tady lepší. No tak, vidíš, že se usměřuju? Ale já ne. To už bylo moc. Co bylo moc? Praštil si zlatýho slavíka.
Ty jsi kopnul babiče roku. Já tě mám rád, Karle. To jsi mi nikdy neřekl. Nešlo. Proč? My jsme v němým filmu, tam nemluvím, tak nemůžu si to říct. Hele, Petře, No, Oli, no. do smrti dobrý. Do smrti dobrý stane. Ano.